Jsem z platformy Sloufám, což je osvětová platforma, která se zaobírá textilním průmyslem, jeho fungováním v současném světě a dopadem vlastně našeho oblečení na klima. A to bylo téma i téhle přednášky. Já si myslím, a moje zkušenost je taková, že vlastně jako mladý generaci se nedává tolik prostoru, kolik by se zasloužila, protože, a to i přesto, že je velkým hybatelem změn. Protože i v souvislosti s textilním průmyslem my budeme nějakým způsobem jako budoucími zákazníky značek, často v nich budeme pracovat. A my můžeme změnit to, jak vlastně jako dnešní svět funguje, to, co si pouštíme do našich domácností, to, jak naše věci vznikají a myslím si, že ten jako hlas je důležitý, aby jste dostali. Jo, já si myslím, že už jenom jako ten samotný koncept toho, že něco takového pořádáte, je skvělý, že do toho jako aktivně zapojujete vás jako studenty, je taky skvělý. A přijde mi důležitý to, že si zvete lidi, kteří tomu opravdu rozumějí. A myslím si, že to, co vlastně jako mě by pomohlo třeba příště při přípravě té prezentace, by bylo říct, chci to víc interaktivně a chci to venku. A to bych nějakým způsobem asi jako byla schopná potom do toho zapracovat. A přijde mi důležitý, aby to výběr těch témat byl blízký vám jako studentům, vám jako posluchačům, protože se tady sice můžeme bavit o něčem, co je jako velký téma typu energetika, ale jako pokud se to nepodává nějak jako přijatelně, schudně a aby vás to bavilo a zajímalo, tak to nebude fungovat, takže tady na tom je asi potřeba se jako domluvit. No a jinak si myslím, že jo, že mě to jako bavilo s váma dneska, takže se ráda třeba, pokud bude ta možnost, zapojeme někdy příště.